gentleman who sweeps her off her feet. I'm one of the lucky ones, 'cause love is good to me. Jsou tady atrakce v podobě kluziště, kolotočů, je tady vláček pro kluky a holky, stánky jsou samozřejmě otevřené a k dispozici. Však je snov, co pátem tahem dává mat. Svítání ve květem začala se zbát. Můžu být, když si tam budeš psát. Pozor. 3, 2, 1, teď! Tak tebe taky bereme do soutěže, ty jsi taky šikovnej. Je tady s náma, takže to teďko se tady naučíte. Samozřejmě, když to nestínete tady, před publikem bude to dost těžký. 5, 6, 7, 8, takže to máme 4 doby. Ty nové vánoční trhy byly o poznání úplně jiné než ty předchozí ročníky. Děkuji za rozhovor, Čestmír Bruštík. Taky děkuji, nashledanou. Díky, hezký večer. Děkuji.